Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 23.11.2021 a já vás vítám u zpráv. A jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, takže nebudeme otálet a jdeme na to. Vždycky jsem se divila, jak bylo možné, že ve 30. a 40. letech minulého století tolik lidí v Německu se nechalo zblbnout a vstoupili do NSDAP. Jak bylo možné, že 80% Němců tehdy souhlasilo s deportací Židů do koncentračních táborů, že si lidé přáli válku a věřili slepě slovům svého vůdce Hitlera. Připadalo mi to naprosto nepochopitelné. Vždyť se chovali hůř než zvířata, pronásledovali své odpůrce, pořádali na ně hony a vraždili. Jejich slovník byl odporný, plný brutality a nenávisti. S takovým chováním přece žádný soudný člověk nemohl souhlasit. Přesto se stalo. Na základě této nenávisti k jiným rasám a národům, podporované penězi banksterů z Anglie a USA, Německo vyvolalo druhou světovou válku, kde zahynulo 70 milionů lidí. Jak bylo možné zmanipulovat miliony? Bylo zde přeci Goebbelsovo ministerstvo propagandy, které dostatečně dlouho přesvědčovalo občany o povýšeném postavení Německa nad ostatními zeměmi Deutschland, Deutschland, über alles. Z rádia a tlampačů se hřinula propaganda a lidé uvěřili. Hitler jim dal práci, dovolenou, rekreaci a naději, že bude lépe. A co dnes? V rozdělených národech Evropy i Ameriky probíhá podobná masírka. Část obyvatel odmítající pseudovakcínu se stala úhlavním nepřítelem druhé části naočkovaného národa. Ve sdělovacích prostředcích se šíří stejná nenávistná propaganda jako ve zmiňovaném Německu minulého století, ale bohužel i současné doby. Slovník mají někteří redaktoři plný nenávisti a brutálních výrazů, dokonce i k jinak smýšlející inteligenci a odborné veřejnosti. Před 70 lety se dějiny zvrhly do masakru. Co nyní bude následovat? Hon na čarodějnice, trestání nepodvolených, vězení nebo likvidace ekonomická či psychické vydírání, dohnání k sebevraždám. Tato země má humanistické kořeny, měla vysokou vzdělanost a vychování. V 90. letech i naději na lepší budoucnost. Bohužel společnost nevyužila naskytnuté šance a promrhala ji v individualistické honbě za rychlým ziskem, rovněž díky prolhaným a zaprodaným politikům a povrchnosti lidí, kterým stačí konzumní styl života. Parametry byly nastaveny na velký podvod. Podvod, který naivní lidé podcenili. Pod hesly demokracie se sem vkrádá totalita a fašismus a COVID-19 je vítaná příležitost k jejich nastolení. Zatímco se naši předkové obětovali a položili za svobodu životy, současní lidé se strachují, aby přežili chřipku. Lékaři bědují, kolik mají práce a někteří vypouštějí na neočkované sprosté výrazy nejhrubšího zrna. Všem, kteří se takto vyjadřují, chci říci, že tedy neměli studovat medicínu. Být lékařem je poslání, nikoli v povolání. To bylo v devadesátkách keců o rodinných lékařích, jak se budou věnovat svým pacientům sliby chyby. Pro mnoho doktorů jde jen o biznis. Mengele by se mohl dnes radovat, jak mnozí zapomněli i na Hippokratovu přísahu.
Úpadek všude, kam se podíváš, a proto si važme své rodiny, přátel a blízkých lidí stejně smýšlejících a podpořme se navzájem v boji za vítěznou pravdu. Svoboda a pravda zvítězí, ale musí prokázat, o jaké lži tady jde. Vždyť jsme u nás v Kocourkově. V další části následuje výběr ze svodky od Božiny Weitingerové, ale ještě před svodkou z 22.11.2021 vám přečtu zprávu, která je o den starší. Jedná se o Putinův projev. Před diplomaty předestřel novou éru ve vztazích Ruska a Západu. V bodech: za prvé, nebude jako dřív rozlišováno mezi Evropskou unií a NATO. Obě struktury jsou stejně agresivní, v podstatě nemají žádné zásady. Za druhé, s Evropskou unií, NATO a USA nejsou možné žádné dohody, nedodržují je a neustále lžou. Za třetí, nemá cenu udržovat dobré vztahy, protože v takovém případě jsou ignorovány ruské zájmy. Ty jsou vnímány jen ve stavu krize ve vzájemných vztazích. Za čtvrté, nebude brán zřetel na snahy Západu vnutit Rusku své strategie, například dekarbonizaci planety. Rusko disponuje silnou jadernou a vodní energetikou a má mnoho lesů, které kysličník uhličitý pohlcují. Za páté, nebude tolerováno vojenské ovládnutí Ukrajiny, a to Západ pochopí pouze ve stavu krize vzájemných vztahů, jinak nejsou schopni to vnímat. Za šesté, budou od Západu požadovány záruky bezpečnosti pro Rusko. Pokud je nedají, Rusko si je zajistí samo. Zlobit se pak mohou jen sami na sebe. Tak to je odpověď na skutečně agresivní chování jak Evropské unie, tak Spojených států amerických. A nyní následuje svodka ze dne 22.11. Máme tady první zprávu. Šéf ukrajinské rozvědky oznámil termín ruského vpádu do země. Podle jeho slov intervence bude probíhat pomocí leteckých úderů, dělostřeleckých a tankových útoků. Saakašviliho lékař prohlásil, že bývalý gruzinský prezident potřebuje psychiatra. Rozvědka Ukrajiny oznámila první použití amerických systémů Javelin v Donbasu. V Rusku to označili za výmysl. Evropská unie použila nehumánní metody při vyhošťování uprchlíků z hranice. Polsko používá proti kurdským uprchlíkům všemožné nelidské potlačující prostředky. Pepřové roztoky, slzný plyn, střelbu slepými náboji a vodní děla při teplotách pod nulou. Dosavadní bulharský prezident vítězí po sečtení 30% hlasů, to byla dvoutřetinová většina odevzdaných hlasů. Američané byli pobaveni přirovnáním Ukrajiny k zubaté koze, v češtině je proto výraz papírový čert. The Washington Post nemá iluze o ukrajinské armádě ve srovnání s ruskou. Více než polovina Rusů by si ráda vzala hypotéku, téměř třetina z nich chce vejít do 3 až 5 milionů rublů. V ruském Tatarstánu ode dneška platí ve veřejné dopravě systém QR kódů. Jde o segregační nařízení, které na základě presumpce viny považuje neočkované osoby bez prokazatelně prodělané nemoci automaticky za infekční a nebezpečné. Na tomto základě pak mají tito lidé zakázáno používat veřejnou dopravu. Podnikatelé požádali o snížení trestů za porušení zákona na celnici při převážení dětí a migračních přestupcích v novém návrhu administrativního zákoníku. Prezident Salvadoru vyhlásil plán na výstavbu Bitcoin City na úpatí sopky Conchacua. Při financování projektu chce využít kryptoměnu. Expert vyjmenoval zboží, které je v Rusku potřeba koupit ještě před novoročním chaosem. Hlavní novoroční sezóna obvykle začíná v druhém týdnu prosince, ale už teď je v mnoha hypermarketech vystaveno sváteční zboží. Admirál Popov prohlásil, že ponorka Kursk
byla zničena v důsledku srážky s ponorkou NATO, jejíž název je na 90% známý. V USA ve státě Wisconsin vjel terénní vůz plné rychlosti do předvánočního průvodu. Hlášen je jeden mrtvý a zhruba 20 zraněných. Šéf ruského federálního daňového úřadu avizoval stažení formuláře přiznání k příjmu 3, který umožňoval podávat přiznání samostatně, hlavně proto, aby poplatník získal úlevy na dani. Na Sachalinu byl odvolán z funkce hlavního lékaře, tedy primáře místní nemocnice, kvůli podezření z kšeftování s QR kódy a zničení vakcín proti koronaviru. Ginsburg zveřejnil termín vytvoření dlouhodobé vakcíny proti koronaviru. Mělo by jít o vakcínu s účinností na 5 až 10 let, vše bude záviset na kmenech viru, se kterými se populace setká. Ruské mírové síly obsadily 27 pozorovacích pozic v Náhorním Karabachu a monitorují situaci, kontrolují dodržování režimu zastavení palby po celé délce dělící linie. Lavrov obvinil Ukrajinu z provokací v souvislosti s použitím komplexů Javelin v Donbasu. Ukrajina se svými provokacemi se snaží vyostřit situaci v této oblasti. Ukrajina si přisvojila zásluhy na zdržení spuštění severního proudu 2, vyplývá to ze slov ukrajinského ministra zahraničí Dmitrie Kuleby. Čína vyslala do Afghánistánu 1000 tun humanitární pomoci, nákladní vlak vyjel z města Chorgos. Rogozin slíbil, že zajistí Rusku internet z kosmu už v roce 2024. Program Sféra umožní už v roce 2024 získat internet z kosmu. Ruská armáda začala hlídkovat na hranici americké okupační zóny v Sýrii. Pentagon oznámil úspěšné testy létající letadlové lodě. V uvozovkách Američané si myslí, že celé roje dronů zajistí převahu ve vzduchu nad kterýmkoliv nepřítelem. Čečna navrhla státní dumě zákaz uvádět národnost zločinců v médiích. V Ruské federaci mohou zvýšit nezdanitelnou částku z příjmu fyzických osob na 10 000 rublů, mělo by to zlepšit materiální postavení invalidů, důchodců, studentů a dalších nemajetných občanů. Poslanec státní dumy informoval, proč Rusko musí kupovat zeleninu v zahraničí, náklady na výrobu jsou vyšší než nákupní cena, ta však roste a Rusko se bude snažit zvláště u brambor získat soběstačnost. Kyjev obvinil Moskvu z nátlaku na Ukrajinu a Evropskou unii kvůli spuštění severního proudu 2. Americká média informovala o v uvozovkách ruském plánu na útok na Ukrajinu. Kyjev a západní země v poslední době vyjadřují znepokojení nad údajným posilováním v uvozovkách agresivních kroků ze strany Ruska u hranic s Ukrajinou. V Litvě byli zadrženi dva Ukrajinci za převážení nelegálních migrantů. V Rusku prudce stouply online prodeje šperků krátce před vypuknutím pandemie COVID-19, byl v Rusku oficiálně povolen online prodej šperků. Kreml odmítl komentovat verzi admirála Popova o osudu Kurska, v roce 2000 vyšetřování bylo uzavřeno. Koho a proč se bojí americká vládnoucí třída? Existenciální strach přechází v nenávist. Článek reaguje na hysterický návrh amerických kongresmenů neuznávat Putina po příštích volbách za prezidenta. Ukrajina nebude zapojovat zahraniční vojska do obrany proti v uvozovkách dalšímu ruskému vpádu, prohlásil Dmitrij Kuleba. Americká rozvědka odhalila lež státního departmánu o připravovaném útoku na Ukrajinu. Státní departmán se změnil v hlásnou troubu lživé propagandy o chystaném ruském útoku na ukrajinské území. Ve státní dumě doporučili zbavit komunistického poslance Raškina poslanecké imunity v souvislosti se zastřeleným losem v Saratovské oblasti. Politika ho příliš nezajímala. Přímé vysílání gruzínské televize přerušil kocour, který se usadil na stole před diskutujícími politiky.
Americká ústava nejspíš znemožní Meghan Merkel kandidovat na funkci amerického prezidenta, brání tomu málo známá novela ústavy z roku 1810. Datum vynesení ukrajinské družice Sich 2.30 raketou SpaceX na oběžnou dráhu bylo odloženo na leden. Pušilin je odhodlán pracovat na tom, aby Doněcká lidová republika nebyla jen přívažkem Ruska. Výnos prezidenta Vladimíra Putina umožní Donbasu dosáhnout soběstačnosti a dokonce pomáhat jiným regionům. V moldavském Kišiněvě se muž pokoušel ostřelovat budovu městské rady z luku. Den předtím varoval pracovníky radnice, že 22. listopadu přijde k budově protestovat. Polský premiér obvinil Rusko z vysoké inflace v Evropě. Za všechno může ten severní proud 2. Britové se vysmáli Západu za jeho báchorky o v uvozovkách ruské invaze na Ukrajinu. Čtenáři listu Daily Mail nevěří informacím západního tisku o přípravě invaze Ruska na Ukrajinu. Šéf generálního štábu Arménie informoval o situaci na hranici s Azerbajdžánem a vyzval k posilování bojeschopnosti armády. Putin potvrdil připravenost Ruska k bezproblémovým dodávkám plynu do Evropy i s využitím kapacit severního proudu 2. Federální vězeňská služba podpořila iniciativu o zpřísnění trestů za mučení vězňů. Zákon může být hotov do konce roku. Ruské ministerstvo práce připravilo plán na omezení stínové zaměstnanosti, tedy šedé ekonomiky. Oleg Tsarjov v nejnovějším interview navrhl rozdělit Ukrajinu na sféry vlivu Ruska a Západu, aby byla zajištěna spravedlnost. Oblast, která tíhne k Rusku, je rozhodně větší než dnešní velikost Doněcké a Luganské lidové republiky. Rodiče mohou platit za své děti na svých osobních webových účtech na stránkách Federální daňové služby Ruské federace. Alexandr Lukašenko jednoznačně odmítl, že by kdy s Vladimírem Putinem hovořili o vzniku či dokonce obsazení funkce prezidenta svazového státu. Gazprom může do 2 dnů přerušit dodávky plynu do Moldávie. Během nedávných rozhovorů ruská strana přistoupila na prakticky veškeré podmínky Moldávie za předpokladu, že budou striktně dodržovány platební termíny. Jeden z nich byl dnes a platba nedorazila. 13 velkých IT společností má povinnost otevřít v Rusku svá zastoupení. Některé tak ještě neučinily, ruské úřady jsou připraveny jim víc vstříc, pokud to nestihnou do 1. ledna. Londýn zveřejnil smlouvu o půjčce 1,7 miliardy liber pro Kyjev na financování nákupu zbraní. WHO doporučuje Amplitest, tedy ruský testovací systém na COVID-19 fungující například v Uzbekistánu jako referenční. Hlavní lékař výzkumného centra Gamaleji Alexander Ginsburg oznámil, kdy skončí pandemie. Až si 70 až 75% populace vytvoří potřebné množství protilátek, tomu je třeba zhruba 3 až 4násobně zvýšit tempo očkování. Očkování ale není jedinou cestou k získání potřebného množství protilátek. Biden může odpečetit strategické zásoby ropy, hlásí média. Americký prezident se v koordinaci s několika dalšími zeměmi chystá oznámit zahájení komoditních intervencí ze strategických rezerv s cílem snížit ceny pohonných hmot. Tvůrce sociální sítě VKontakte a messengeru Telegram Pavel Durov získal francouzské občanství. Společnost Moldova Gas obdržela od Gazpromu varovné oznámení o možném ukončení dodávek plynu během 48 hodin, protože nebyl dodržen termín platby. Zástupce Moldova Gazu oznámil, že na vyřešení problému se již pracuje. Komise pro lidská práva Rady prezidenta Ruské federace nepodporuje legislativní iniciativu zakázat uvádět v médiích národnost pachatelů zločinů.
V USA byl zadržen řidič terénního automobilu, který najel do slavnostního průvodu, zabil jednoho člověka a více než 20 jich zranil. Jde o 39-letého Dariela Brookse, který v autě zběsile ujížděl z domácího vězení, přičemž ale nebyl pronásledován. Vědec potvrdil zprávu japonských kolegů o sebezničení kmene Delta. Je sice těžké uvěřit ve schopnost kmenů koronaviru se sami zničit, avšak SARS-CoV-2 skutečně mutuje směrem ke snižování své vlastní životaschopnosti. V USA zavedly nové sankce proti severnímu proudu 2, proti dvěma plavidlům a jedné společnosti spojené s realizací projektu. Ceny pšenice se ocitly na historickém maximu v souvislosti s obavami ze snížení dodávek z Austrálie a Ruska. Saakašvili se ve vězení stal obětí mučení a nelidského zacházení, prohlásil advokát. Německo odmítlo Lukašenkův návrh, aby převzalo 2000 migrantů z polských hranic. Zásoby uhlí na Ukrajině mizí před očima, kvůli nedostatku uhlí nemůže fungovat už 20 bloků tepelných elektráren na Ukrajině. Bulharsko v uvozovkách upřesnili slova staronového prezidenta o uznání Krymu za ruský, prý se to týkalo faktického stavu, nikoli právního statusu poloostrova. Gruzii se to tenkrát krutě vymstilo, ruská rozvědka obvinila Ukrajinu z přípravy na válku proti Donbasu. Ukrajinský generál prohlásil, že šéf Zelenského administrativy je agentem ruských tajných služeb. Spojené státy vyjádřily znepokojení nad výrokem bulharského prezidenta o uvozovkách ruském Krymu. Taktické skupiny už zaujaly své pozice, píší v USA ohledně plánu ruské armády k útoku na Ukrajinu. Donbas je připraven na plnohodnotné bojové akce. Už nemáme rozptýlené oddíly domobranců. Máme armádu se všemi parametry, jako v každém jiném státě, prohlásil Pušilin. Na Ukrajině nová ministryně označila obnovení dodávek vody na Krym za naprosto nemožné. Chceme to udělat tak, aby prostě nebyla šance tak učinit. Předložte fakta. Maria Zacharová odpověděla na nový západní mýtus. Pokud máte nějaké důkazy, předložte je a můžeme si o nich popovídat. Děsivá senzace. Ve Velké Británii zjistili, že ozbrojenci Islámského státu z amerických věznic v Sýrii se rozprchli do celého světa. Westinghouse se bude účastnit výstavby dvou energetických bloků Chmelnické jaderné elektrárny na Ukrajině. Dohoda byla podepsána. Zatímco Kyjev vyjadřuje solidaritu s Polskem a Pobaltím, pohraničníci na hranicích zatýkají Ukrajince, zabývající se pašováním lidí do Evropské unie. Janukovič se obrátil s poselstvím na Ukrajince v souvislosti s 8. výročím začátku Majdanu. Krym, Kavkaz a hranici s Ukrajinou ochrání těžké plamenomety. V jižním vojenském okruhu budou sformovány 3 bataliony se systémy Slunce Pyok a Tosočka. Minimální přírůstek nově pozitivních v Rusku. Počty úmrtí se ale drží na rekordních úrovních. Jak se změnil ruský jazyk za posledních 100 let? Největší posuny jsou ve slovní zásobě, přibývají nová přejatá slova, dochází ale i k posunům významu existujících slov. Rusové se v průzkumu vyjádřili, jaký důchod považují za důstojný, v celostátním průměru kolem 43 tisíc rublů za měsíc. Ve Francii oznámili bleskovou novou vlnu COVID-19, zpřísňuje se kontrola využívání sanitárních propustek. Američtí příslušníci námořní pěchoty se masově odmítají nechat očkovat proti COVID-19, hrozí jim za to propuštění z armády. Ukrajinské ministerstvo energetiky vyhlásilo náhlou akci na opravu elektrického rozvodného systému. Ten se neopravoval celých 30 let ukrajinské samostatnosti. Čína chystá Litvě pomstu za její přisluhování Spojeným státům v otázce Tajvanu. Toxický internet,
ohrožení národní bezpečnosti v Rusku je třeba podnikat neodkladná opatření, aby internet nerozložil Rusko prostřednictvím působení na mladou generaci. Co znamenalo a znamená pro Ukrajinu vítězství Majdanu? Ukrajinský novinář píše o bolesti, smutku a studu. Koronavirus kosí řady ukrajinské armády, velitelé se bojí paniky. Šok, spoura a obvinění z diktatury. Co se nyní děje v Rakousku? Rozhodnutí rakouských úřadů o lockdown pro neočkované a o povinné vakcinaci od února 2022 může mít následky pro celou Evropskou unii. Vážení a milí, to byla poslední zpráva z dnešní svodky, která čerpá ze zdroje rusnex.a rusvesna.su. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a těšíme se brzy naslyšenou.